20 hodin a 10 minut. Hezký večer u Hyde Parku, u pořadu, na kterém už skoro dva měsíce pracujeme společně. S vámi právě začíná páteční vydání. Jste naštvaní pokaždé, když si prohlížíte svůj výpis z bankovního účtu. Divíte se, proč vlastně velkou část položek zabírají poplatky vašemu peněžnímu domu? Je to tak a není to žádná novinka. Česko má nejvyšší bankovní poplatky ve střední a východní Evropě, konstatovala například nedávno studie společnosti Scott & Rose. Předběžné údaje ukazují, že české banky loni vybraly na poplatcích za služby 47 miliard korun. Definitivní čísla bychom se měli dozvědět na konci března. No a už na konci tohoto měsíce, tedy zhruba za dva dny, bychom měli vědět, co lidé vyhodnotili jako nejabsurdnější bankovní poplatek v pátém ročníku této známé ankety. Má smysl proti poplatkům bojovat? Co vůbec může přimět naše banky, aby tuto politiku změnili? Budeme o tom mluvit dnes večer s mužem, který se už několik let snaží bankovní poplatky porazit. Jmenuje se Patrik Nacher a sedí teď ve studiu Hyde Parku. Pane Nachere, takže dobrý večer, vítejte u nás ve studiu. Už za chvilku se vás budou moc ptát diváci na rady, jak se vyznat v té džungli českých bankovních poplatků. Nejdřív ale jako vždycky popíšeme trasy, kterými můžete do Hyde Parku doputovat. Tady jsou tedy kontakty. Pokud chcete využít Skype, zapojte svoji webkameru, abychom vás i viděli, a zadejte Hyde Park ČT24. Jestli vás víc láká napsat pohodlně z křesla v obýváku SMSku, tak vložte HP, udělejte mezeru, pak text a to vše odešlete na 906 0609. Klasická telefonní linka je 2 61 01 58 58. Pokud jste zvyklí se pohybovat na sociálních sítích, zapojte se na naší facebookové stránce www.facebook.com/HydeParkČT24 anebo na Twitteru www.twitter.com/HydeParkČT24. No a náš web, kde jsou všechny potřebné informace i formulář pro dotaz přímo do studia, ten má známou adresu www.HydeParkČT24.cz. Názor obyvatel Česka na bankovní poplatky je notoricky známý, jak ukázal nedávný průzkum SANEP, kterého se zúčastnil rekordní počet, téměř 74 tisíce respondentů. Poplatky v bankách vadí skoro 2/3 lidí. A co na to druhá strana, tedy samotné bankovní domy? Zeptali jsme se reprezentantů některých z nich. Jsme přesvědčeni o tom, že naše poplatky odrážejí hodnotu, kterou klient za službu nebo za produkty dostává. Nedomnívám se, že máme vysoké bankovní poplatky. Máme služby, které nabízí každému klientovi to, co přesně potřebuje. Za všemi produkty a službami stojí samozřejmě nějaké náklady, které se promítají do ceny, v případě bankovních služeb do poplatků. Naším cílem není poskytovat nejlevnější služby, ale kvalitní produkty a poradenství za odpovídající ceny. Třeba za běžný účet nemáme vůbec žádné poplatky, to znamená vedení účtu, jeho zřízení, běžné transakce, jako je odesílání plateb, přijímání, to všechno je v mBank za nula. Takže rozhodně vysoké poplatky nemáme žádné. Dbáme na to, aby poplatky byly smysluplné. Samozřejmě bereme v potaz klientské ohlasy nebo připomínky klientů. V sazebníku máme nějakou službu, kdyby klient potřeboval něco využít navíc. Už ten člověk ví, co mu chodí na ten účet, tak ho ani nevyužije. Velmi dobré ceny klienti zaplatí za produkty a služby, které využívají nejčastěji. Naopak u těch služeb jejich poskytování je nákladné a klienti mají možnost zvolit si alternativu, se ceny mohou někdy i mírně zvyšovat. Struktura poplatků nebo výnosu bank je trošku jiná ve střední a východní Evropě, než je to třeba u západních bank, se kterými jsou právě poplatky velmi často srovnávány. My dbáme skutečně na to, aby klient dostal prostřednictvím svého poplatku nějakou hodnotu. Tak to je tedy argumentační výzbroj českých bank a my se hned podíváme, co na to diváci Hyde Parku. První otázka z Facebooku, Jan Zamazal. Dobrý večer, jaká je pravděpodobnost, že naše banky zavedou poplatek z udělení poplatku? No, tak to je trošku provokace možná, pane Nachere. No tak je to možná provokace, ale skutečně některé ty poplatky jsou absurdní. Například mě zaujal letos poplatek za již předschválený úvěr, což v této podobě ho v sazebníku samozřejmě nenajdete, ale je to poplatek, kdy vám banka nabídne poskytnutí úvěru a poté, co vy na to reagujete pozitivně, jdete do té banky, tak vám tam najednou vyplyne poplatek za schválení tohoto úvěru. Nicméně tady není třeba zapomenout, že to byla ta banka, která oslovila toho klienta, nikoli klient tu banku. Takže klient, vlastně banka osloví klienta, že mu něco nabídne a pak vybírá poplatek za schválení tohoto úvěru, který už musel být schválený, aby mu to nenabídla. Takže čili to je něco podobného. Máte pocit, že jsou velmi kreativní české banky v tom, jaké vymýšlejí poplatky? Tak já si myslím, že to není pouze o bankovních poplatcích. Ono se to mediálně teďka trošičku jako zkrátilo, ta moje iniciativa a aktivita je i o tom, aby to bylo průhledné, přehledné, aby
nastavit ty sazebníky, aby se v nich klienti orientovali, aby mohli snadněji porovnávat a mohli tedy jít za levnější alternativu. Není to pouze o těch bankovních poplatcích, často je to i o principu, jak pak se asi dostaneme k těm nejabsurdnějším, které klientům vadí, tak to často nejsou ty, které jsou nejdražší, ale jsou to často ty, které, kde jde o korunu, ale kde jde o princip. To, na co jste narazil, určitě ještě rozebereme, ale teď další otázky rychle, aby se dostalo na co nejvíc diváků. Tereza Koucká, další téma, nad kterým se každý slušný Čech vydělávající peníze zarazí. Naprosto nehorázné, co si některé banky dovolují vymáhat. Poplatek za vklad peněz, to je směšný. Poplatek za zrušení účtu, pro boha, kde to jsme. Kdyby to šlo, nevyužiju jedinou službu banky, tak mi, pane Nachere, poradte, co s tím zmůžu. Tak to je jednoduché. Ten klient s tím může, že v případě, že je nespokojený, tak prostě půjde někam jinam, a já si právě myslím, že ono se říká často, že Češi jsou konzervativní. Já si už v poslední době... Ta námitka době... často zní právě, že Češi nejsou dostatečně aktivní v tom, aby si vyhledávali jiné služby, srovnávali ty ceny a podobně. Já si právě myslím, že to ani tak neplatí, že Češi nejsou konzervativní, nýbrž, že... Abych to negeneralizoval, tak celá řada Čechů jsou spíš pohodlní, takže takhle si zanadávají a pak tu banku nezmění a ta banka tudíž nemá jaksi motivaci, aby ten poplatek zrušila, protože já tou aktivitou pouze, řekněme, otvírám ten prostor, je to platforma pro diskusi, snažím se o informování, o zpřehlednění, mám tam kalkulátor, který právě porovnává ty složité sazebníky, takže to i ulehčí práci, nicméně já můžu pouze otvírat ten prostor, já nemůžu samozřejmě zařídit, aby ta banka skutečně ty poplatky potom zrušila. To je opravdu i na tom tlaku těch klientů, aby na tu banku svoji tlačili, byli důslední a nespokojili si s tím, že si najdou nějaký poplatek. Co si představujete pod slovem tlačili? To znamená jít a domáhat se audience u ředitele banky, to snad asi není možné. Takže jak tlačili by měli... ve smyslu, když mám prostě poplatek, který si myslím, mě se to stalo taky, takže poplatek, který si myslím, že bych tam mít neměl v tom výpisu, tak samozřejmě tu banku oslovím a už se mi ze tří dvakrát se mi stalo, že ta banka se omluvila, ten poplatek mi nahradila. Takže být asertivní radíte. Dobře, jdeme na další otázku, ta je z chatu. A je od Božka. Dobrý večer, pane Nachere. Jakou máte pro svoji práci kvalifikaci? Tak zaprvé já pro svoji práci nemusím mít kvalifikaci, protože provozuji webové stránky a tuto aktivitu může dělat kdokoliv. My připomeneme možná, že jste pracoval v politice například. No, to už je dávná minulost, jako jsem rád, že jsem z té politiky odešel, když to dneska takže pozoruji. Takže někoho to možná překvapí, že jste se začal zabývat touto aktivitou. Vystudoval jsem bankovní institut, vysokou školu. Takže s bankovnictvím mám co dočinění, ale i kdybych neměl, tak to vůbec s nějakou kvalifikací nesouvisí. Je tu první telefonát do dnešního pátečního Hyde Parku o bankovních poplatcích. Pavlína přeje dobrý večer a ptá se, kdo se nám dovolal. Dobrý večer, Marie z Chebu. Ano, paní Marie. Prosím vás pěkně, mám dotaz. Mám 3 stavební spoření u České spořitelny. Na jedno stavební spoření dostávám podporu stavební, o čemž mě každý rok informuje spořitelna a platím za výpis 30 korun v dubnu, během dubna nebo května, kdy to dostávám. A letošní rok jsem dostala i na ty 2 stavební spoření, na který neberu státní podporu, že mi poslali výpis a za to mě účtujou u každého stavebního spoření neoprávněně 30 korun. To znamená, že si pomáhají i nejenom, že používají teda moje peníze a všechno mi musím platit za výběry z bankomatu a ze všeho, ale dokonce už sáhli i k takovéhlemu obohacení. Můžete mi říct, jestli je to oprávněné? Ano, paní Marie. A takových žadatelů bude určitě, dotazovatelů bude určitě mnoho, mnoho, mnoho. Já tady přidám, ano, paní Marie, s dovolením přidám zkušenost právě, kterou tady vidím před maličkou chvilkou. Přišel názor jeden na Facebooku, který se týká také právě stavebního spoření. Můžete poslouchat, jak chcete, můžete zůstat s námi, abyste mohla ještě reagovat, anebo můžete pověsit sluchátko, je to na vás. Chtěla jsem tady jenom doříct, že Jana Brabcová například na Facebooku píše, jaký je váš názor na roční poplatky za vedení účtu stavebního spoření, například Modrá pyramida Komerční banky si strhává 300 korun ročně, přitom právě stavební spoření poskytuje velmi jisté a dlouhodobé peníze, takže zase z jiné strany stavební spoření taktéž. Tak to jsou často kritizované poplatky, já posluchačce nebo divačce takhle z patra neporadím. Pravděpodobně pokud ten poplatek je v sazebníku, tak ho ta banka vybírá podle práva, tam s tím asi nic neudělá. Jiná věc je, že poplatky právě třeba u stavebního spoření, když si
to stavební spoření zřídíte, tak na začátku platíte třeba 2% z té cílové částky. Takže v zásadě vlastně ten první rok, když dostanete tu státní podporu, tak vám vlastně spadne do toho poplatku. To samé se týká třeba hypoték. Tam já tomu také moc nerozumím. Hypotéku máte na 20 let a u celé řady finančních ústavů platíte 150 i 200 korun měsíčně za vedení hypotečního účtu, kde prokazatelně těch 20 let se nebude dít nic jiného, než jenom, že tam vám bude jednou měsíčně chodit splátka. Takže to jsou věci, které ty klienti opakovaně kritizují. Je tu další dotaz, tentokrát přichází prostřednictvím Twitteru, Fremi.cz. Proč se banky snaží směřovat poplatky z jedinečných úkonů, výběry vklady na pravidelné, když už ožebračit tak všechny? Teďka té otázce příliš nerozumím, jak pravidelné. Já jsem spíš v poslední době zaznamenal, že banky vnímají tu zpětnou vazbu, ať už ankety, tak toho mediálního, řekněme, tlaku, tak i, řekněme, názoru klientů, ono to i zaznělo, tak některé ty kritizované poplatky buď ruší, anebo se stávají součástí těch balíčků. Takže v případě, že ten klient si zaplatí balíček, tak v tom má zdarma některé ty služby, které jsou právě kritizované, že za ně ty klienti platí poplatek. To znamená, že jestli toto měl nebo tím se ale namyslet, také stává, že například některé poplatky jsou rušeny, například na evropský popud, jako to bylo teď na konci minulého roku, ale banky obratně si to kompenzují právě tím, že vyrobí v uvozovkách zase jiný poplatek. Tak, ale tady já vás překvapím, ať jsem letitý kritik ani ne tak bankovní poplatku, jako poplatkové politiky bank, v tom já považuji za rozdíl, tak nejsem zastánce jaksi řešení legislativní cestou, to jest zákonem rušit poplatky. To já si myslím, že je špatná cesta, krátkozraká. Je to opět právě, že se do toho začnou politici plést před volbami a snaží se jako získat laciné body u klientů. A to z toho důvodu, protože ta banka potom nemilosrdně samozřejmě ten poplatek vybere někde jinde. Protože třeba se na to dívat skutečně jako na trh a tam má smysl, když nějaká banka nějaký poplatek zruší, udělá si kolem toho reklamu, tak má konkurenční výhodu. Když se to zruší zákonem, mají to všechny, ta konkurenční výhoda padá, logicky ty banky si to najdou někde jinde. To znamená, že jako zákonem zrušit poplatky si myslím, že je špatná cesta. A možná to zní ode mě překvapivě, ale mě jde skutečně o nějaký dlouhodobý koncept, nikoliv o to, aby tady hurá akce se zrušil nějaký poplatek. A o to, aby ty banky na to přišly sami, vám jde tedy jak tak, aby se zpřehlednili ty sazebníky, aby se používala nějaká jednotná terminologie, aby se ty klienti v tom vyznali, aby se například poptání jedné služby nebo využití jedné služby neblokovalo tím, že ta banka nutí toho klienta poptat nějakou jinou službu. I to se řešilo na té evropské úrovni, mám tím třeba na mysli hypotéky, že ten klient pak je nucen třeba si otevřít běžný účet nebo si vzít dokonce kreditní kartu a tak dále. To si myslím, že jsou ty věci dlouhodobý proces té samoregulace, řekněme, těch bank, nikoli to, že já zákonem zruším jeden poplatek. Už jsou tady další dva diváci, kteří čekají na telefonní lince, takže prvního z nich zdravím a ptám se, kdo se nám dovolal a na co se chce zeptat. Dobrý večer. Tak máte tam, slyšíte nás se zpožděním, takže poprosíme, abyste si jenom stlumila televizi. Tak jak vždycky prosíme diváky a stále ještě někteří občas na to nepřijdou. Takže Komárková, já bych si chtěla zeptat. Paní Komárková, prosím, stlumte si televizi, protože jinak skutečně to bude pro vás velmi nepříjemné. Prosím, stlumte si televizi, jestli vás mohu poprosit. Tak povedlo se? Haló? Jestli se to povedlo, tak zdravíme paní Komárkovou a čekáme na vaši zkušenost nebo dotaz do dnešního Hyde Parku. Já bych se chtěla zeptat, jestli nám pan Patrik Nacher může říct, u které banky má vedený účet? Tak, to je jednoduchá otázka. Já myslím, že to není reklamu, úplně právě na místě, abychom tady dělali reklamu jednomu ústavu. Můžu dívat se říct, že těch účtů mám několik, sám je zkouším. Nechci říct testuji, to by bylo příliš nabubřelé, ale zkouším, v aktuálních mám 6 těch účtů a v momentě, kdy jsem nespokojen, tak ten účet buď změním druh balíčku, protože ty služby třeba nepoptávám, anebo ten účet zruším. Za poslední rok jsem takhle zrušil jeden nebo dva účty. To znamená, tak jste ale specifický případ, protože se tomu věnujete, takže 6 účtů je možná pochopitelné, ale pro normálního člověka radil byste tedy třeba, aby si to trochu diverzifikovali a aby si založili těch účtů víc?
Tak ty lidé by si měli založit účty k tomu, co potřebují. Já jsem dneska přečetl si v novinách šokující nějakou analýzu, průzkum, že až 34% klientů má svoje peníze především na běžném účtu. A 40% má na běžném účtu v objemu uložených peněz hned, používá ten běžný účet hned na druhém místě. Tak to je pro mě docela překvapivá, šokující informace, že klienti ještě v roce 2010, místo aby si ty volné prostředky dali na spořící účty, tak na to používají právě ten běžný účet. A i k tomu právě vede ta moje iniciativa, prostě upozorňovat na to, zvyšovat tu osvětu, bankovní gramotnost a podobně. A já tím, že nechci kázat jaksi vonu a pít víno, tak samozřejmě se i podle toho řídím, tak znamená, že když jsem s tou bankou nespokojen nebo tam platím poplatky, které si myslím, že jsou zbytečné a já tu službu nevyužívám, tak ten účet zruším. Je tu další telefonát do pátečního Hyde Parku. Hezký večer. Hezký večer přeju. Hej, divák z Moravy. Ano. Prosím vás pěkně, chtěl bych se zeptat, nebo nejdřív takovou připomínku. Tohle, co tady pán všecko říká, že může přejít k jiné bance a tohle, to se všecko týká městských obyvatel. Co mají dělat obyvatele takových příměstských částí nebo vesnic, kde nemají vůbec na výběr? Banka je tam pouze jedna, většinou Česká spořitelná, protože tam měla dřív v republice monopol, že? A ty pobočky prakticky přejala všechny. Čili já nemůžu přejít do jiné banky, protože nepojedu, já nevím, 20-30 kilometrů do města, abych si vyřídil nějakou službu. Čili tohle se vůbec netýká vesnic. Ano, my děkujeme za tuhle poznámku z Moravy, protože ta se týká opravdu praktického života. Co lidé tedy v takových menších vesnicích, kde si nemůžou vybrat, pane Nachere? Tak ta otázka, na to bych měl několik odpovědí. Jedna věc je obecně vůbec, že přechod z jedné banky do druhé je celkem komplikovaný. Ani ne tak třeba u fyzických osob, ale myslím si, že u těch podnikatelských účtů je to vidět úplně markantně. Tam to znamená prostě celou řadu dalších aktivit, jako je změna smluv, změna faktur, duplicitně vést dva účty, aby kdyby vám ty posílali ty vaši dodavatelé a spolupracující subjekty peníze, tak aby vám to, kdyby vám to posílali na ten starý účet, tak abyste to ještě měli ty peníze. Dále to není rozhodnutí jedné osoby, která jde kolem banky a řekne si, vyměním účet, musí to být rozhodnutí nějakého orgánu, takže tam je to docela komplikované, ten přechod z jedné banky do druhé. U těch fyzických osob je to spíš o tom právě, že ty klienti mají obavy, často oprávněné, že za prvé, že si vyberou nějakou banku, která třeba v té chvíli má nějakou reklamu a vypadá to, že bude mít levnější a výhodnější a kvalitnější ty služby, ale poté, když tam přejdou, tak najednou zjistí, že jsou vlastně na tom stejně jako předtím, takže ta obava právě z té jak si vyvěrá, že radši zůstanou tam, kde jsou. Do jaké míry by mohly třeba tomu pomoct internetové banky? Nějaké příklady tak už tady jsou a zdá se, že do budoucna se právě ta nabídka ještě rozšíří a tak nebude to dlouho trvat. K tomu jsem chtěl přijít jako druhou věc, že lidé stále ještě banky berou jako pro pravidelné chození, vyřizování na pobočky, na přepážky. Ale já si myslím, že už dneska s rozvojem internetu, neříkám, že to je všude, ale s rozvojem internetu právě už se zvětšuje ta možnost a ta mobilita těch klientů v tom, že mohou ten svůj účet, kromě první návštěvy, ovládat z internetu. To znamená, oni nepotřebují mít pobočku na každém rohu. Takže já si myslím, že i toto se postupně zlepšuje a týká se to rozhodně i menších měst. Jakkoliv samozřejmě s posluchačem, s divákem souhlasím, v menším městě to je samozřejmě, nebo na nějaké vesničce, je to samozřejmě mnohem těžší než v Praze nebo v nějakém velkém městě, kde ta konkurence je velká, kde vlastně na každém 100 metrů máte nějakou pobočku. To je samozřejmě, je to těžší, nicméně to, já si myslím, že to odhodlání něco udělat, něco pro to udělat, abych měl lepší podmínky, tak vždycky tam musí být nějaká ochota, něco tomu obětovat, čas třeba v té chvíli, nervy, protože jinak ta banka nebude vnímat tu zpětnou vazbu. Sledujete Hyde Park dnes s Patrikem Nacherem o tom, proč platíme jedny z nejvyšších bankovních poplatků. Díváte se na páteční Hyde Park, který se věnuje právě, jak už určitě víte, bankovním poplatkům, pokud jste to nezapli právě teď. No a my se opět vypravíme pro další otázky a tentokrát do jedné irské hospody, kde už je náš kolega reportér Luboš Rosí. Chtěli jsme se totiž zeptat na zkušenost lidí, kteří jsou ze zahraničí, ale žijí v České republice. Luboši, takže tě zdravím a předávám ti slovo. Pěkný večer.
Hezký večer, tady ze Staroměstského náměstí, tak možná se budete divit, ale ty názory a ty pohledy na české bankovnictví jsou možná podobné i v očích tedy nebo ze strany cizinců, kteří v Česku žijí. Takže představím studentka Ljuba vedle mě, studentka z Běloruska, žijící už asi 5 let v Praze, a učitel David, původem Kanaďan, ale také už několik let v České republice. Začneme u vás, Ljubo, řekl jsem, že jste studentka humanitních studií, to ještě dodávám. Zkuste říci možná, co vy jste řešila v souvislosti s bankovními poplatky, se svým studentským účtem, no a zároveň přidejte, prosím, k tomu příběhu také otázku do studia, jak by zněla? Takže dobrý den, já mám studentské konto v jedné z českých banek v Praze. A měla jsem takový problém, že když jsem založila to konto, byla jsem informována, že pro jakoby prodloužení toho konta musím donášet potvrzení o studiu. Jako ze školy, že skutečně studuju v prezenční formě a tak dále. Což jako nebyla jsem, jako nevěděla jsem, jak často to musí být, jako nikdo mě o tom neinformoval. A dokonce asi poprvé jsem to donesla, potom asi 2 roky jsem nic neodnášela, to bylo v pořádku. Takže řekněme si, co se stalo v bance? A jak potom bude znít ta vaše otázka? A takže kdysi asi před 3 měsíci jsem poprvé dostala, se dostala do takové situace, že jsem ze mě strhli 50 korun jako z mého účtu, což jsem nevěděla za co. Pak se to opakovalo další měsíc a další, a pak jsem šla do banky a řekli mi, že prvý to bylo tím, že jsem nedonesla potvrzení o studiu, o čem jsem nebyla informovaná, nedostala jsem žádný dopis. Zase, kdyby to šlo poštou, to se mohlo ztrátit, třeba na koleji, na recepci, nevím. Nepřišel mi žádný mail o tom, nepřišel mi žádný mail do elektronického bankovnictví, které používám každý. Takže ta otázka samozřejmě bude souviset, jak by zněla přesně tedy? Otázka zní tak, jakým způsobem museli vůbec jako banka informovat studenty nebo vůbec klienty o změně podmínek účtu, vedení účtu? Patrik Nacher odpovídá ze studia na Kavčích horách. Tak od 1. listopadu, kdy platí nový zákon o platebním styku, tak banka musí aktivně informovat o všech změnách, které jsou v neprospěch klienta, a to 2 měsíce předem. Ten klient má pak právo odstoupit od té smlouvy, a to bez poplatků. Nicméně já si myslím, že tady to nebylo ono. Neznám přesně, nevím, v jaké bance přeslechl jsem, má studentka svůj účet. Já si spíš myslím, že tady je to právě o těch nepřehledných podmínkách, že prostě něco jiného je ta zkratkovitá reklama, která láká třeba i ty studenty na otevření si účtu, a něco pak jiného jsou detailní 20-stránkové podmínky drobným písmem, kde je třeba napsané, že student má povinnost třeba každý rok přinést doklad o studiu, aby mu mohl opět na rok prodloužena smlouva o tom studijním účtu. Některé banky to mají, že to mají na začátku a pak po 5 letech, třeba u vysokoškoláků, některé to mají skutečně každý rok, a v momentě, kdy ten student to nepřinese a ty podmínky jsou evidentní, tak ta banka samozřejmě toho využije a pošle tomu studentovi buď nějaký poplatek, nebo to třeba dokonce se stalo, my tam psali studenti, automaticky převede na běžný účet, který už ty výhody těch studentů nemá. Zase je to o tom, aby ty podmínky byly přehledné, jasné, aby to skutečně nebylo na 6, na 7 stránkách. Zároveň je to ale také o tom, aby ty klienti automaticky nepodepisovali jenom proto, že za nima je fronta lidí, kteří čekají také na něco vyřízení na pobočce, a aby si to přečetli v klidu, nepodepisovali hned, porovnávali si to. A vím, že to je složité, komplikované, ale myslím si, že je to třeba vyvážit na obou dvou stranách. Tak a jak to vidí David, srovnání Kanada, Česko, Luboši, další otázka? Tak přesně, jak si Pavlo řekla, pojďme možná na začátku si, Davide, říci, jaké jsou rozdíly mezi Kanadou a Českem v téhleté oblasti, no a potom přejdeme k té vaší otázce. Ano, je rozdíl. Měl jsem konto v Kanadě, ještě mám toho konto. Každý měsíc je poplatek, ale poplatek je $4 za měsíc. A to je nový poplatek. Předtím. Skočím vám do řeči, a jaký je váš poplatek v České republice a za co všechno platíte tady a za co platíte v Kanadě? Jaký je poplatek v Kanadě a jaký je poplatek v České republice? Poplatek v Kanadě je $4 a v České republice je 3 nebo 4x víc. Taky v Kanadě záloha vybrat peníze z bankomatu je zdarma potom. Tady v České republice je velký rozdíl, protože musím platit víc
nerozumím, proč ztratíme peníze v spořící konto. Tak i podle toho, co jste říkal, a říkají to i diváci, kteří už telefonovali nebo psali do pořadu Hyde Park před vámi, tak z toho asi vyplývá otázka, která bude hodně podobná. Jak by ta vaše otázka v souvislosti s tím příběhem, s tím srovnáním, které jste teď poskytl, jak by ta vaše otázka zněla? What's your question? Já chci se zeptat, co se musí stát, aby se situace v Česku změnila? Tak to je vlastně ta základní otázka, kterou tady řešíme dnes celý večer, Patriku. No tak, co se musí stát? Já si myslím, že to je sice na obou dvou stranách, ale vzhledem k tomu, že jsme se pohybem v tržním prostředí, tak je to skutečně o tom klientském tlaku, o tom nenechat si ty věci líbit, vyžadovat nějaké služby, když jsem nespokojen, změnit tu banku i přesto, že to sebou nese nějaké strasti na straně jedné. Na straně druhé je skutečně s podivem, že u nás se vybírají poplatky od bank, které se nevybírají tam, kde sídlí mateřské společnosti těchto bank. Je to zajímavé, já si myslím, že to je širší, že se netýká jenom bankovních poplatků, že mám pocit často, že my jsme takový jakoby zkušební, já nevím, jak to říct, králíci, na kterých si některé západní firmy testují, co ještě jako ten klient snese, co nikoliv, protože se to netýká jenom bankovní poplatku, týká se to i jiných odvětví, to asi nemá cenu tam do toho zabředávat, ale takže jakoby nevidím tu cestu, v tom, že by ty banky najednou z ničeho nic vstřícně najednou všechno zrušily a u nás se vybíraly ty poplatky za základní bankovní služby jako v Kanadě nebo ve Spojených státech. Jakkoliv se samozřejmě ta situace může změnit tou finanční krizí, která s těmi bankami zamávala, byť ne s našimi, ale obecně, to znamená, že i oni musí přece jenom daleko pečlivěji si ty klienty hlídat, protože logicky udržet si stávajícího klienta jim vyjde levněji, než hledat a lákat nové. To znamená, že i ta finanční krize, paradoxně si myslím, že v tom může pomoct, že skutečně bude platit náš zákazník, náš pán a trošičku se to změní. Ale určitě je to primárně i o tom tlaku těch klientů. Tak my zatím děkujeme Davidovi a Lubě. Přidám zkušenost od Gabriely Smolekové. Na Facebooku nám píše: dobrý večer. Mohli byste se prosím zmínit o tom, že v Anglii žádné bankovní poplatky neexistují. Účty tady máme už několik let a nikdy jsme neplatili nic ani libru. Děkuju a Gábina Bath Anglie. Takže tam je to zase trochu jinak nastavené, protože bychom asi měli říct, že jsou specifické situace, jako třeba když se nezaplatí splátka na kreditce, co vím od různých známých, že to je velká pálka potom. Tak pak tam přijde, ale já si myslím, že to je správně. Já si myslím, že prostě to je ta cesta. Neplatit, nespoplatňovat ty základní služby, bez kterých by ten účet neměl vůbec smysl. A my si musíme uvědomit, že vlastně dnes v zásadě se tomu bankovnímu účtu vůbec nemůžete vyhnout. To úplně není zase takový to standardní tržní prostředí. To není jako, jestli půjdete do hospody nebo nepůjdete, to si můžete zvolit. Jestli si koupíte auto nebo ne, také. Ale bez toho bankovního účtu v zásadě už dneska nelze fungovat. Zaměstnavatel vám nebude dávat peníze na dřevo, například. Obecně i stát, finanční úřady mají rádi, když ty peníze putují bezhotovostně. Určitě by se neradi dívali, kdyby nějaký podnikatel přebíral pouze hotovost. A dokonce já jsem to zkoušel, testoval jsem to na sobě, chtěl jsem si založit společnost právě, abych nemusel mít účet, abych nemusel mít ten základní vklad na účtu, ale třeba u nějakého správce a nešlo to. To znamená, že dneska vlastně i tím systémem jste nucený ten účet mít. To znamená, že tam vlastně jakoby ty klienty mají ty banky jisté. To jde jenom o to, aby oni mezi sebou třeba více soupeřili, aby skutečně nabízeli různé podmínky a aby ty klienti o tom věděli a mohli přejít z jedné banky do druhé. Tak my tu máme další otázku, tentokrát přichází prostřednictvím Skypeu, takže se zeptáme, kdo to je a na co chce reagovat nebo na co se chce poptat tady směrem sem k nám do studia k hostovi dnešnímu Patriku Nacherovi. Dobrý večer. Tak my vás vidíme, ale zatím neslyšíme. Takže dobrý večer. Zdravíme. Pojďte do toho. Já bych se rád zeptal, proč očividně ty bankovní poplatky tvoří hlavní část zisku bank a nejsou nějakým způsobem ve výši potřebné na krytí prokazatelně souvisejících nákladů s těmi službami. Ano, tak to je dobrá otázka. Tak to je dobrá otázka. Je to přesně tak. Bankovní poplatky tvoří, řekněme, třetinu výnosů, ale více než
polovinu u některých bank, třeba 70% zisku. A teďka právě už s tou zmíněnou finanční krizí mohou nastat dva scénáře. Buď ty banky právě v zájmu toho, aby si zachovali ty klienty a oslovili nové, tak ty poplatky začnou rušit. To je jedna cesta, jeden scénář, a nebo je to tak, že ty poplatky jsou vlastně bezrizikový způsob výnosu. A v momentě, kdy je finanční krize a ty banky mohou mít větší obavu půjčovat, to je tvořit ten zisk z úrokové marže, tak mohou ty výnosy přenést z těch úvěrových k těm neúvěrovým, což je právě k těm poplatkům, že ty poplatky jsou jistota a je to bezrizikové. A teď je právě otázka, do jaké míry, kde je ta hranice, že se jedná už o, řekněme, bezpečné chování těch bank, aby nespadly do nějaké krize, jako ve Spojených státech, a kde už je to jaksi situace, kde ta banka tu ekonomiku doslova brzdí. My tu máme telefonát do studia Hyde Parku. Dobrý večer. Pavlína zdraví a ptá se, kdo tam je. Možná nám to teď vypadlo, nebo ne? Dobrý večer. Tak, vypadlo to, jdeme tedy na chat, jak se dozvídám dál. Martin Dostal, dobrý večer. Nedají se některé poplatky, například za připsání úroku nebo úrokové zvýhodnění, považovat za kartelové? Jak je možné, že úrok je připsán v řádu haléřů a poplatek v řádu korun? Neměl by být třeba zákonem nastaven tak, aby k tomuto paradoxu nedocházelo? Tak já jsem o tom hovořil, já se obávám, že prostě zákonem řešit jednotlivé poplatky je cesta do pekel, protože se stane to, že ty banky to promítnou někde jinde, a nebo ten poplatek nazvou nějak jinak a ještě více znepřehlední ten sazebník. A já si myslím, že prioritně je potřeba, aby ty sazebníky byly přehledné, ty poplatky jasné, bez různých hvězdiček, výjimek a podobně, aby se v tom ten klient orientoval, skutečně se mohl rozhodnout. Takže ideální by samozřejmě bylo, teď otázka, jak je to, jestli to je vůbec technicky řešitelné, kdyby existovala přenositelnost čísla bankovního účtu, jako je u mobilních operátorů, kdyby pak přechod z jedné banky do druhé vlastně vůbec neznamenal žádnou administrativní zátěž. Ano, další otázka. Je z chatu od Vlasty. Dostávám starobní důchod ze Slovenska. Minulý týden mi poštovní spořitelna za zaslání tohoto důchodu účtovala 150 korun. Manželovi ČSOB udělala totéž. Ročně dostaneme tudíž společně důchody o 3600 korun méně. Co dělat? No, co dělat? Změnit účet. Já nevím, co jako v tomto více poradit. Podívat se do toho sazebníku, jestli skutečně ten poplatek byl naúčtován správně. Pravda je, že jestli jsem to pochopil, to ze Slovenska, to má ty přeshraniční nebo zahraniční platby, jsou skutečně velmi, velmi drahé. Existují dnes zde společnosti, nebankovní společnosti, které se právě živí těmi přeshraničními platbami, kde ten klient nezaplatí žádný poplatek. Na straně jedné, na straně druhé má i třeba trošičku ještě výhodnější kurz. Pravdou je, že já mám ze Sdružení podnikatelů a živnostníků České republiky příběhy o tom, jak podnikatelé třeba ze severních Čech, jak si obcházejí toto tím, že nechtějí platit tyto velké poplatky za nějakou platbu do zahraničí, nějakou platbu faktury, tak se jim radši vyplatí sednout do auta, přejet ty hranice a tam to složit v Německu v hotovosti, a i přes ten benzín jim to vyjde levněji. Tak to mně přijde v době, kdy tady pracujeme s Facebookem, Skypem a já nevím, s tím vším, s touto moderní technologií poněkud zpátečnice. A to už jsme se dostali dost daleko od toho původního dotazu, tedy, který se týkal hlavně toho důchodu. Ne, tak ten se týkal těch alternativ. A alternativa, já jsem tady řekl, jakoby příměr toho, že někdo se sebere a ty peníze, přijede hranice a ty peníze tam v hotovosti vloží na ten účet, aby je nemusel posílat jako zahraniční nebo přeshraniční platbu s tím vysokým poplatkem. Pojďme dál tedy, podíváme se na další otázku z Facebooku. Andrej Likavčan. Pane Nachere, co si myslíte o následujícím poplatku? Pracuji v zahraničí a pravidelně každý měsíc posílám na můj sporožirový účet eura. Česká spořitelna si za každou transakci inkasuje 100 korun plus další poplatky, nemluvě o nízkém kurzu. Teď jsem na to odpověděl. Toto jsou skutečně jedny z nejdražších poplatků a já tam skutečně doporučuji se podívat do sazebníků konkurenčních bank, porovnat to, případně hledat jiné alternativy, skutečně existují. Telefonát. Pavlína, zdraví, dobrý večer. Dobrý večer. Já bych měl krátký dotaz, perlička. Několikrát jsem měnil bankovní dům a u současného bankovního domu jsem
zadal příkaz a musel jsem asi za 14 dní změnit číslo účtu, protože došlo ke změně tam, kam ty peníze měly odejít. A přestože já jsem dělal to po internetu, počítačem, já jsem pracoval, v bance nikdo nepracoval, tam jenom ten software vlastně to sešrotoval, tak říkajíc, tak mi banka účtuje za každou takovouhle transakci 6 korun. A otázka zní, já jsem názoru, že dozor České národní banky vlastně nefunguje, nefunguje ani dozor ministerstva financí nad českými bankami nebo bankami na českém území, protože když jsem se o to zajímal, tak na západě nebo v civilizovaném světě si to žádná banka nedovolí. Aby prostě, když já mám účet, mám tam za to danou částku, kterou měsíčně je tam daná na nějaký ty operace a já pracuju, v bance nikdo nepracuje. Ta banka už má ten software, který nakoupila od té firmy, ten už má dávno zaplacený. Přeci banka má zřízený vlastně práva na podnikání v bankovnictví a ne na tom, aby vydělávala na softwaru. Ona vydělává na softwaru. Ona vlastně poskytuje softwarové inženýrství. A to není jediná banka, jak jsem zjistil, já ji nebudu jmenovat. Mě by zajímalo tohle z toho, protože podle mého názoru ne prostí lidé na vesnici a nebo v malých městech, ale tady naprosto selhává státní správa a dozor. Bankovní dozor pochopitelně selhávají politici. Minister financí, neslyšel jsem za 20 let ministra financí, který by řekl, ano, dal jsem příkaz, nespokojenost občanů, ví o tom všichni předsedové vlády, aby se zvedl minister financí, vzal Českou národní banku, minister financí a šli udělat kontrolu. Ještě jsem to neslyšel. Tady sice je krásný, že by se lidi měli za to brát, ale lidé mají své zástupce, to znamená, mají je v parlamentu, vláda, je tady prezident republiky a vůbec neobhajují práva běžných občanů, to znamená nějaký starý babičky někde na vesnici nebo nějakého zemědělce někde, kde třeba není ani internet. Ano, my děkujeme. Tak pán to vidí jinak než vy. Pán to vidí tak, že by politici do toho měli mnohem aktivněji vstoupit, pane Nachere. Kde vy vidíte z čí strany největší selhání v téhle věci? Tak oni by do toho měli vstoupit ale nějak inteligentně. A to nevstoupili. Já jsem s jednou nejmenovanou politickou stranou, která před volbama mě oslovila, tak jsme řešili ty bankovní poplatky a ona pak po volbách se k tomu už nevrátila. Takže ono to je tak možná, že před volbami to slibují a po volbách už to pak nevyřeší. Ono to skutečně není o rušení konkrétní poplatku, je to o nějakém tlaku na ty banky, právě ve smyslu třeba skutečně zjednodušení těch sazebníků, jednotné terminologie, právě ty poplatky za používání internet bankingu jsou nejvíce kritizované, protože ty banky se snaží reklamou, kampaněmi právě přivádět ty klienty pro používání internet bankingu, aby co nejméně chodili na tu pobočku a pak, když to ten klient dělá, tak mu i přesto naúčtují byť malou, ale přesto nějakou částku, to těm klientům vadí. Je to opět o tom principu, že těm klientům vadí ten princip, nikoliv ta samotná částka. Podobně je to u poplatku třeba za výběr z bankomatu vlastní banky, kde ten klient vybírá, hledá, vlastní banku vybere, byť zaplatí 5 korun, tak mu vadí ten princip mnohem víc, než že by platil poplatek za výběr z bankomatu cizí banky, kde to je třeba v průměru 30 korun. To znamená, že lidem oprávněně vadí ty principy, politici. Teď je otázka, kde je ta hranice, kde by oni do toho ingerovali a obrátilo by se to pomoct, proti ale alespoň v tom, o čem se také často mluví a co se kritizuje, a to je to, že skutečně to názvosloví i bank je tak nepochopitelné a tak různé, že to právě je velmi složité pro lidi, kteří by i třeba aktivně chtěli někam přejít se v tom vůbec vyznat, protože může být vlastně stejná operace, která se jmenuje čerpám z jednoho článku 4 různými způsoby, tuzemská příchozí položka, příchozí platba, došlá platba, přijatá platba, kdo se v tom potom má vyznat. Takže třeba alespoň v tom tlaku na to sjednocení právě toho, jak jsou ty dané operace pojmenované. Určitě, to je přesně, vy jste citoval z toho mého článku, kde já jsem našel za příchozí platbu je 4x nebo 5x pojmenovávána úplně rozdílně. Já mám občas skutečně pocit, že to snad dělají záměrně, že to není možné. A ano, to je ta cesta, tam tlačit na ty banky. Tlačit na banky, aby se zjednodušil přechod z jedné banky do druhé, což mimochodem nedávno Česká bankovní asociace přijala kodex, aby se ten přechod zjednodušil. A myslím si, že stále je třeba na tom pracovat. Určitě se dá vyvíjet tlak třeba právě prostřednictvím, já nevím, i médií. Už to, že se o tom bavíme, už to, že dneska je tento pořad, tak si myslím, že třeba ty klienti přijdou domů nebo se podívají na ten svůj výpis, což by třeba neudělali tak důsledně a podrobně a třeba v tom začnou něco dělat.
dělat. Já si myslím, že toto všechno dohromady tomu pomůže, že to skutečně není jenom o tom, že nějaký politik něco halasně před volbami řekne, pak se k tomu nevrátí, anebo že to udělá tak hloupě, že ty banky to samozřejmě si to vyberou někde jinde. Sledujete Hyde Park dnes s Patrikem Nacherem o tom, proč platíme jedny z nejvyšších bankovních poplatků. My se ještě jednou vracíme za Lubošem Rosím a jeho hosty. Takže Luboš, hezký večer. Jaké máte další otázky sem k nám? Hezký večer, vedle mě David, Holanďan. Jeho srovnání systému v Nizozemsku a v České republice, jaké by bylo? Tak v Holandsku my zaplatíme jenom jedenkrát za rok. A to je pro nás jednoduché, protože víme akorát, co zaplatíme. Tady já musím zaplatit po jeden malý transakce, jenom po access do ty banky, po každý transakce. A to nechápu, protože po mě není transparentní, kolik já zaplatím. Jeden poplatek za rok v Holandsku tedy. Pojďme k vaší otázce. Jak by zněla otázka, která se týká bankovních poplatků? Já mám rád dělat všechno online a já dělám tady všechno online. A to musí být strašně levný pro ty banky. A proto já nerozumím, proč já musím zaplatit tak moc a po jeden transakce. To, že všechno je online, já nechodím do banky vůbec, tak to nerozumím. Patrik Nacher. Tak, ano, já děkuji za tu otázku. Já bych se tam chtěl vrátit úplně k tomu počátku, kde tiskový mluvčí jednotlivých bank říkali, že všechno má svoje náklady, proto je třeba vybírat poplatky. To je právě ten mýtus, protože ty poplatky jsou jaksi nad rámec. Přece ta banka vydělává na tom, že přijímá peníze, dává nějaké úroky, někdy ani to ne, a ty peníze dál půjčuje, přece tam na té úrokové marži, to je přece to základní druh podnikání, úroková marže. Ty poplatky pak jsou za nějaký nadstandard, tomu bych rozuměl, ale jinak pak souhlasím s tím pánem, že mít internetové bankovnictví a pak už si to sám obsluhovat není ten nadstandard, to je přece to, co ta banka potom klientovi chce. On to tak dělá a i přesto ty bankovní poplatky platí. To je jedna věc. A druhá věc je, já jsem v Holandsku měl možnost navštívit právě banku a tam je to i o tom přístupu k tomu klientovi, kde když jste právě na pobočce, tak i něco málo tam nějaký poplatek zaplatíte, když vám to třeba vyplní ta úřednice, ale ona vás na to dopředu upozorní. Ona vás upozorní, že byť malinký poplatek, ale bude muset vybrat, takže vám spíš poradí, abyste si ten formulář vyplnil sám nebo sama a v té chvíli se tomu poplatku vyhnete. Takže to je skutečně i o té vstřícnosti upozornit třeba dopředu toto, když po mně budete chtít, za to zaplatíte poplatek, když si to uděláte sám, nezaplatíte. Jo, ano, my děkujeme Davidovi a zdravíme do irské hospody v centru Prahy. Já možná teď tady vložím jednu otázku, ke které mě dnes inspiroval právě také jeden známý, teď se hodně zejména mezi těmi mladými lidmi mluví právě o těch internetových bankách, o takových těch loukostových právě v úvozovkách bankách. Jaké ale mohou být jejich nevýhody, pane Nachere, protože vyprávěl mi právě svoji zkušenost, když chtěl si vlastně vybrat peníze na nákup auta z bazaru, což byly řádově samozřejmě desítky tisíc korun, a obcházel bankomaty, aby se mu to vůbec povedlo, protože vlastně tam neexistuje žádná pobočka, kde by mohl takovou sumu vybrat. Tak samozřejmě, to je právě ono, to je právě všechno má své výhody, nevýhody. Ty low-costové, nízkonákladové banky, které nevybírají žádné bankovní poplatky, představitelka tady hovořila na začátku, tak sice nevybírají poplatky, ale pak některé služby neposkytuje. Jsou to právě ty hotovostní operace, to znamená operace na pobočce. Nemůžete tam vložit ty peníze a nemůžete je vybrat. Ale to si prostě ten klient musí jaksi rozmyslet, a tak auto nekupuje každý den, to znamená, že se mu to určitě vyplatí. A pak, když jednou za čas potřebuje tu hotovost, pak je taky otázka, proč to nezaplatil převodem, proč ten autobazar to chtěl v hotovosti, to je druhá věc. Ale v případě, můžu se stát situace v životě. Jenom jsem tím chtěla nastínit, abyste ano, nám taky řekl o těch nevýhodách. A je to samozřejmě tato nevýhoda, že neposkytují všechny služby. Kdyby je poskytovali, tak by samozřejmě třeba někde by ty poplatky museli mít. To si právě prostě každá banka musí zvolit, respektive každý klient. A pak ještě vlastně mě napadlo k tomu holandskému klientovi, co je pravda, že u nás chybí takový účet all inclusive, kde prostě zaplatíte nějaký poplatek, ať už měsíčně nebo ročně, a pak všechno, co uděláte, už máte zdarma. Takový tady neexistuje.
Je to něco, jako bych řekl, all you can eat, zaplatíte na začátku, vyjdete do restaurace, co sníte, to sníte. V Americe jsem to zažíval, tam je to celkem běžné, u nás mám pocit, že se ty restauratéři strachují, že by je někdo vyjedl, když už to má zaplacené a podobné. Je to možná v těch bankách, že prostě zaplatím jednou poplatek a pak cokoliv tedy poptám z těch základních bankovních služeb, už nezaplatím. Tak, a co tady chybí? My se hned jdeme podívat na další komentář nebo otázku, odkud je. Z Facebooku Lubomír Staso, nebo Stašo možná, fungujeme tu na nějakom tržnom principe a ponuka odpovědá poptávke. Keby všetci prešli do banky bez poplatku, tak aj tie ostatné v rámci konkurenčného boja zmení a zrušia poplatky. Mně to príde, že ak je banka bez poplatku, ľudia jej neveria. Tak. To je docela pravda, protože vstupem té nízkonákladové banky před třemi lety, tak celá řada klientů byla ráda, přešla tam. Ta banka získala počet klientů, s kterým ani nepočítala. Na druhou stranu nejčastější dotaz, s kterým se na mě známi obraceli, je, jestli to je bezpečné. Přesně to je ten paradox, že klienti na ty poplatky nadávají a když už tady je banka, co je nabízí nebo co je nevybírá, tak mají strach tam vložit ty peníze. Přitom ty pravidla jsou naprosto jasná. To pojištění vkladu platí pro všechny ty banky, které zde působí na českém trhu. Takže tam já si myslím, že ta obava je úplně, úplně lichá. Půjdeme tedy na následující dotaz. Je to SMS-ka. Téma pořadu je, proč jsou poplatky u nás nejvyšší, ale odpověď jsem nezaznamenala. Paní Černá píše. Tak nejvyšší jsou proto, že ty banky takhle tady nastavily tu poplatkovou politiku a myslím si, že často jako testují, co ten klient ještě snese, takže u nás máme poplatky, které v Rakousku ta mateřská společnost nemá, nebo ve Francii, nebo v Belgii. To je jedna věc. A druhá věc je, že ty klienti se takhle nechají a nezmění ten ústav a tudíž jako netlačí na tu banku. Jakkoliv přiznávám, že to je těžké, ale třeba u nás jsou i vyšší poplatky, než je na Slovensku. Takže tam padá i ten argument těch bank, že jsme malý trh, takže na jednotku, to je na jednoho klienta, je to dražší, takže je potřeba vybírat poplatky. Slovensko je ještě menší trh a ty poplatky jsou tam menší. Takže je to skutečně o tom, že ty banky to zkouší, vybírají a my se necháme. To je interakce. Tak ještě stihneme určitě něco do konce dnešního Hyde Parku, No Name. Co říkáte na novou možnost obchodníků přirážet účtovací poplatek za platbu kartou? Není to krok zpátky? Neměly by spíš banky v rámci u nás spíše kartelu konkurenčního boje snížit poplatek účtovaný obchodníkovi za tuto transakci? Tak to tady nastává tak jakoby řekl zpřehlednění, které může být nepříjemné, protože lidé mají pocit, že když platí platební kartou v obchodě, že to je zadarmo. Ono je to zadarmo pro ty klienty, ale pro toho obchodníka ten z toho odvádí 1-3%, jak podle jeho velikosti. A samozřejmě ten nový zákon, který to nezakazuje, co není zakázáno, je povoleno, tak mu umožní, že ten obchodník může říct, že v případě, že platíte kartou, tak zaplatíte o tento poplatek navíc. Mimochodem už dneska mě se to stalo několikrát v případě, že máte třeba nějakou větší částku a řeknete, že platíte kartou, tak ten obchodník vám řekne, že když zaplatíte cash, tak že vám dá slevu. Tak je to trochu jako zpátečnické, to je pravda, ale to už ta praxe v zásadě je dneska, že někteří obchodníci vám rovnou třeba bez obalu řeknou, že by byli radši, abyste to zaplatil cash, nebo třeba v některých restauracích máte limit, nad který se dá platit kartou, a když je to méně, tak musíte zaplatit normálně v hotovosti. Patriku, my děkujeme za všechny tyto rady. Možná se ještě ale zeptám nakonec otázku, která se objevila také na našem chatu během dne. Čím se vlastně živíte a jaké vy máte sám kontakty s těmi bankami? Jak funguje ten váš web? Řeknete? Jak jste vlastně na tom, proč se tomu takhle aktivně věnujete tolik let? No tak já se tomu věnuju, protože mě to baví. Na začátku to byl takový jakoby protest web, abych tak řekl, a postupem času i na základě zájmu médií a těch klientů se to rozšiřuje do této podoby. Já bych ho chtěl dál. A máte i nějaké peníze od bank za to, co děláte? No tak já třeba připravuju pro některé banky analýzy jejich sazebníků, takže samozřejmě za to honorován jsem, nicméně vnitřně jsem si zakázal mít reklamu na banky na tom serveru. A to z toho důvodu, aby mě nikdo nenapadl, že někomu nadržuji nebo něco podobného, najde se tam pouze reklama přes Google, která se generuje automaticky. Na to nemám vliv ani já, ani ty banky. To znamená takovou nějakou jakoby vnitřní, abych měl vnitřní jistotu a svobodu dál v tom pokračovat. Jinak já se samozřejmě i živím dalšími věcmi, toto není moje jediná aktivita.
Doplním k tomu od Jana Studnického. Děkuji za tento pořad. Momentálně sleduji výpisy ze svého účtu a kontroluji nehorázné sumy, které si banky vybírají. Takže, jak jste říkal, možná některé to přimělo k tomu, aby tohle udělali a viděli, jak na tom jsou. Děkujeme za návštěvu ve studiu. Hezký večer. To byl tedy páteční Hyde Park ČT24, v pondělí tu budeme samozřejmě znovu. Ano, a podíváme se detailně na to, jak to vypadá v Českém rozhlase poté, co dosavadní generální ředitel ohlásil svůj odchod. Mějte se moc pěkně a užijte si klidný víkend.